Pepo, v Budějovicích jsme prohráli 0-3, jak by si ten zápas hodnotil? Tak hodnotil by špatně, protože jsme prohráli. Věděli jsme se minimálně nabizovat, ale bohužel zase jsme dostali gól před koncem prvního poločasu ze standardky, na kterou jsme připraveni, nebo kde jsme vždycky připraveni, soupeř je připravený, takže to je taková hloupost dostat gól a my jsme vlastně přijeli za sebou. A ten třetí prostě proměnili a do poločasu jsme šli s jednou gólovým jakoby mankem. Samozřejmě nějaké šance jsme tam měli, ale chybí takový ten hlad po tom gólu v tom vápně, takový důraz. Prostě jít tam na blind, třeba zavřít zadní tyč nebo prostě i z nějaký standardky dát gól. Druhý poločas si myslím, že jsme začali úplně špatně, takže jsme i trošku chvilkama balon, do které jsme i kombinovali, ale bohužel jsme hráli jenom po vápu, nebo prostě se vyřešili špatnou finální koncovku nebo finální přidávku. Tak říkám, že jsme se do ničeho moc nedostali a nějaké náznaky tam byly, jako střelu se tam měl z vápna. A když dala soupeř na 2-0, tak pak se uklidnil a hráli jenom na breaky a pak nás ještě potrestali třetím golem. Právě ten gól do šatny je něco, co nás trápí v posledních zápasech velmi často. Čemu to přisuzuješ? Myslíš, že to může být nějaká ztráta koncentrace s vidinou blížícího se konce, ať už poločasu nebo zápasu? Samozřejmě se o to bavíme. I na řeči se to připomínáme, že už se blíží konec poločasu, ale každý si to prostě musí jakoby u sebe v hlavě jakoby promítnout, co pro to dělá, nebo jestli z toho má strach, ale pokud čím větší strach bude mít ten dotyčený hráč, bude mít čím větší strach, tak se to stane. Prostě nesmíme dělat zbytečné rohy a prostě na tu standardku se koncentrovat a věřím, že to zlomíme. Co se dělo u poločase v kabině? No tak samozřejmě, něco jsme si k tomu řekli, že už prostě nemáme co ztratit a prostě nemáme se bát hrát a říkám, druhý poločas si myslím, že jsme líp kombinovali, ale prostě ta finální fáze ta byla horší. Jak se ti nebo vám obecně hraje v těchto podmínkách, protože ve 3 hodiny bylo přes 30 stupňů, na hřišti velký vedro, dusno, tak tohle asi tomu fotbalu a jeho kvalitě taky moc nepřidá. Tak samozřejmě je to prostě počasí, jsou to extrémy, ale je to pro oba dva jsou manšafty jakoby stejný a záží, kdo jak se k tomu podá. A prostě ať už je zima nebo takovýhle horko, tak prostě se člověk to musí přizpůsobit a nesmí tomu podlehnout.